No a nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval už našeho prvního hosta, kterým je Barbora Špotáková. Barbora Špotáková, snad všichni víte, kdo to je. Pokud jde o štěp, vyhrála všechno, co se vyhrává. Tady mám nápověd. Je to olympijská vítězka, mistryně světa, světová rekordmanka, pořád platná, že jo? Zatím jo. No ne, zatím jo, tak to je ohromný. Pořád. No pořád. A ještě teda taky muzikantská Liduška, co hraje a zpívá, že jo? Občas s těma sestrama jsem viděl, jste hrála na akordeon. Ne, jenom zpívám, jenom... Na něco jste tam hrála? Ne, opravdu ne. To... Jenom zpíváte? Jo? Jenom se tak jako přidávám, jenom bych to nazval. No ale tak, a taky teda nutno říct, že vlastně letos jste tak trošku oznámila, že jako ty úplně vrcholní kariéry necháte už. Že si budete dělat jenom takový... Jako menší vrhy nějaký, jo. Vy jste to řekl hezky, no. To je takový, že si nechává člověk nějaký zadní vrátka. No. Já nerada, jako... Ne, tak můžu vám, mohla bych vám ještě dát takový dáreček, když jsem to tady, abych to tady nedržel. To jste hodná. Taková, já se totiž na to chci zeptat... Abyste se na mě vzpomněl, když to... Jo, ne, děkuju moc krát. Já to stejně nechápu, ten oštěp vůbec. Protože jako v síle to není, že jo? Ne, to, ale tak to chápete právě. No to je jediný, protože co chápu. Hodně lidí si myslí, že to je trochu v síle. Ne, ne, já vím, že takhle, já měl vždycky docela sílu v rukou a to a já nehodil, na nohy jsem si házel věci. A přitom vedle mě takový chvízci jim to lítalo, ale i balón třeba, jo. A tady u toho, tak oni pak vždycky ty moderátoři říkají, že to tělo musí a takový, ale to říkají oni, to zase jako jsou jejich teorie. Kolikrát to úplně... No, on tam sedí, kouří a říká, tady je potřeba, aby to tělo a tak, ale... Je to tak, jako... Řekněte mi, která část těla je podle vás pro oštěp nejdůležitější? Vlastně pro všechny atletické disciplíny... Která část těla je pro oštěp nejdůležitější? Jsou to nohy. Nohy. Pro všechny atletické disciplíny. Opravdu? I pro vrchkoulí jsou to nohy. Nohy a... No vrchkoulí, a jako abych vyběhl z toho kola o tamtu. Když to letí na mě. Je to opravdu... Je to tak, no. Se vždycky díval, když hážou tím kladivem. Se si říkal, to by bylo něco pro mě tohleto. A tam by zůstal, se vám zapletly nohy a... Tam by zůstalo jenom to kladivo. Ale... Ne, ale vy říkáte nohy, jako co tam je, no takže se běží tak bokem. No, to je docela náročný, musíte... No, já tak někdy běžím. A musíte hodně odrazově, musíte mít hodně dobrý kotník. Oštěpaři mají dobrý kotník, tím pádem je celkem dobrý výskok, že umějí... A musí mít, musí být šikovný. A... No, tak počkejte. Šikovný na více sportu, no. Musí být šikovný, šikovný na... A proč, dovedli... když budu dělat oštěp, proč bych měl být šikovný na další dovedli... sport? Prostě to tělo ovládat, protože je to takový techničtějiš náročnější. Ne, tak počkejte, a... já to mám trošku okoukaný. To je začátek jednoduchý, tam bych machroval a dělal, že se soustředím. Jo, to je nejednoduchý. Jo, a takový to, rovně že, běžím, no. Ne, že si to počítám, já rád dělal bych takový to, že si to vyměřím očima. No a pak se běží, kvůli tomu, že to máte, tak musíte běžet bokem, pak se nedá běžet rovně, že jo? Dále to blbý. Není to dobrý není v tom to... konci potom. No takže běží se, jo. A teďko celou dobu, co běží... Pořád se koukám na ten stejný bod. No a co kdyby se mi začalo kinklat, jako on, nebo to nehrozí? Stává se to dost, jako protože třeba fouká boční no to vítr. Se kaří. Tak jako se já mi to stane, a že on najednou bude... A nebo se mi stane, že přenáším oštěp a ťuknu se do spánku a on mi trošku odletí a už... No. No, protože on musí být, ta špička vlastně musí být až úplně do konce u spánku, u voka. Během toho běhu? U voka, až úplně do té poslední, vlastně na tom je to, až to je to nejtěžší, že úplně vydržet až do konce u voka. Protože každému odletí ta špička. Počkejte, celý běh to musí mít až takhle u voka? Úplně do toho posledního. Já měl dneska takový ječný zrno ráno zrovna. Co je?
Já ho měl jako, opravdu jako... Jako asi jo. Asi jo. Teda začalo včera, dneska už zjistilo, že u mě nemá šanci. Ale, čili, tak to je ale divný, že to skončím takovýmhle. Čili celou dobu, co běžím, to mám u voka, jo. Přes jako, perfektní. Až ten konec, jako takhle. No a teďko... Natáhnu ruku mezi tím, že ho nejdřív běžím s takovou pokrčenou, ona no. Jako není úplně u voka. A když ji natahuji, tak to natahuji kolem toho voka? Natahuji to okolo toho voka a prostě... No ale co, když se mi to dostane moc dozadu? Au. Tou rukou jako... No, to znamená, já musím počítat s tím, že budu zatahovat, jo? Mm-hmm. Mně se právě často stávalo, když jsem byla po tréninku, šla jsem do sprchy a měla jsem si nějak v obličeji, tak si člověk mi je takhle ten v obličeji. A pak jsem přijela domů a lidi na mě divně koukali v metru a jsem pak zjistila, že mám bláto tadyhle na spánku. Jo. Že jsem si ho prostě takhle si tam neměla. Nechal. Ne, ale dobře, a teďko to mám takhle pořád u toho voka. A mám teď hezky ten... nataženou úplně ruku, kterou vůbec nepokrčuju, taky dokonce ji vůbec nepokrčuju. Poštím se háže takhle ramenem. Vlastně... A takhle jako, ne, no. Jako kamenem, kámen se hodí, takhle to ani neumím. To no, ale tohle se hodí takhle, jo. Vrchem, ale špička je u voka. No. Zas. Oni totiž na to musíte mít trochu genetický předpoklady a je dobrý na to mít jako flexibilnější klouby. Tak jo. Ten... No. Jste se začala trošku vytahovat, že na to musíte mít genetické předpoklady a ty klouby. No dobře, a pak jde ještě o tu dráhu, ne tu parabolu, abych to trefil, aby to letělo co nejdál. Ten úhel na to, abych se ohromně soustředil. A právě když ona ta špička vám odlítne nahoru, což se většině lidí stává, oni se tam totiž člověk jako nakloní. No, jak se to... Nakloní, no. Tak kdyby ještě, když vám ještě odlítne, tak se často stane, že třeba hodíte moc velký kopec, to jste určitě kopec, viděli. No, a ono to vlastně zkrátí ten, tu dráhu. Že chlapi některý třeba Kuba Vadlejch někdy hodí hrozný kopec úplně. No. Jako do vejšky. A nebo ta moje kolegyně Nikola Ogrodníková taky hodně háže vysoký. A vy jste nehodila nikdy kopec, jo? Jako když jsem byla mladá, tak jsem házela docela kopce, ale pak... No. Se líbí tak, jak říká, já jsem hodil kopec. To zní tak jako chlapsky. Hodil kopec včera. No, ale ne tak ono, je to ale i to, jako, jak to hodíte, i ta dráha, ne, hraje velkou roli. Rozhodně, no, oni jsou nějaký studie, že jo, na to, jaký to ideální... No. Úhel, no ale já... Ta parabola, jak říkám. Já jsem to spíš vždycky jako zkoušela, než to sledovala nějak ty studie. Jo. No, jsem tam přišla, šlehla jste to, rekord, výhra, odchod. No, už dlouho ne, že jo. Už jsem, letos jsem byla ráda za bronz, no. Já vím, hele, ale tak 20 ale let ale byla to pro mě v podstatě výhra letos. Jste vyhrála všechno? Já vím, já jsem právě byla, jako jsem byla skromná, já jsem brala ten bronz všema deseti a pro mě to říkám, byla opravdu jako výhra letos. No, ne, jako jste všechno vyhrála, víc už vyhrát nejde a ještě to uzavírat vlastně ohromně bronzovou medailí. Ještě jak je to s těma oštěpama, to mě tam není jasný. To si tam každý přinese svůj oštěp, nebo se fasujou oštěpy, nebo jak to tam je? On má každý jiný. Jak na co? Jak na co? Na menší závody, jako je třeba i Diamantová liga, nebo jakýkoliv jiný meetingy, no. Tak tam si nese každý svoje. Pořadatel tam musí dát pár oštěpů, asi z povinnosti, jako, aby bylo čím házet, kdyby opravdu nikdo nic nepřivez. Nebo zapomněl. No a někdo to kontroluje, ten oštěp? Kontroluje se to hodně a... No. Je takový blbý teďka poslední dobou, vlastně ty letecké společnosti začaly docela jako zdražily za prvý a začaly jakoby prudit s tou dopravou těch oštěpů, takže opravdu si je vozí málo která holka, protože ona pak, když je i na diamantový lize, jste třeba osmá, tak a zaplatíte to, ty oštěpy, to platíte ze svého, tak jste pak v mínusu, že jo, a to jako nikdo nechce, že jo. Takže... řekl, že to je kabinový zavazadlo. Tadyhle ten jo, že jo. Tenhle jo. A jak to dal nahoru, hele, to tam nikomu nevadí, ne? Akorát se to nevejde do toho jednoho toho, no tak ať mu dělají džuznu. Takhle to bylo kdysi, podle mě, že jo, ale no. A nebo na zem, tak prostě nebude vám bajasnej, dám poštěp, já jsem Špotáková. Teď je všechno tady... loukost, že jo, loukost a za všechno se připlácí. No to jako, já vím, tam, jako... že máte čepici, už se platí, přesně, no. Přesně, to jako ale, vída, no. A jo, máte ohmatanej, ne, v té části, kde se drží. No tak mám ho ohmatanej a já si na něj dávám magnézium a některé ty holky si na něj dávají lepidlo, takový nějaký štěpařský vosk. A nejhorší je, když ten váš voštěp upatlá tím lepidlem, tak pak je prostě upatlaný a už je a to proč jako... proč to dělá lepidlo, jako aby ho nezapomněla na závodech nebo co? Já nevím.
No, já nevím, jako. Jako jak to chce házet, když to má přilepený. No, já nevím, asi má slabou ruku, neudrží ho, nevím, prostě, no. Jo, ale je teda pravda. Takže pak jde domů a táhne oštěp za sebou. A ještě můj, jo. A ještě máš? No, to je strašný. Ne, ale je teda pravda, že já jsem vyhrála svůj první závod, takový, byla to, myslím, tehdy nějaká liga, ale nevím, jaká přesně. Bylo to ve Stockholmu a hrozně pršelo. A já už jsem měla připravený voštěp, nevím, možná, že to byl můj voštěp tehdy. A nějaká Finka mi ho upatlala tím lepidlem, byla tam pod tím deštníkem schovaná a já říkám, ale to je můj voštěp a já jdu teď házet. A ona mi ho teda musela půjčit, když byl můj. No. A už byl upatlaný a jak pršelo, jak zvednete tu ruku a prší, jo, tak vlastně v podstatě za normálních podmínek se hrozně háže blbě tím oštěpem, když prší. No, to bude. Ale já byla dobře přilepená, vlastně a hrozně mi to pomohlo. No, a já to lepidlo sama neměla, takže jo, jenom díky ní jsem... Takže jste na to vydělala trošku. Takže nemůžu zas tak nadávat na to. Prosím vás, a vy jste během té kariéry ještě si stihla odskočit na mateřskou, že jo? Což je pozoruhodný, jako... Většinou ty sportovky tím skončí a vy ne, vy jste si prostě svoje odrodila zpátky na stadion. Povedlo se mi to, no. Povedlo se nám to, já musím říct nám, protože já mám skvělýho partnera Lukáše a bez toho, bez něj a bez jeho podpory by to nešlo a bez hlídacích babiček. Myslíte ty děti, no tak to tak bejvá, ale... No tak bejvá. No ale... Ale on je velký fanoušek sportu. A ještě... Je hasič, takže tím pádem pracuje 24 hodin a pak má 2 dny volna, což může třeba ty děti a rád to dělá, že... Oni tyhle ty turnusové zaměstnání svědčejí manželství. Svědčejí, no. No. Prosím vás, no a vy teď budete učit někoho, jak házet oštěpem? Už občas učím, protože no. Zájem je fakt veliký, jako musím no, říct, že... No, to si myslím. No tak takovýhle jméno. Ne, tak není to jenom díky mně, ale kluci... Oštěpaři, že jo, loni byli druhý, třetí na olympiádě a já myslím, že teďka fakt je zájem veliký a byla by asi škoda, kdybych to třeba neskusila no, nějak předávat pravda. A třeba mě to bude naplňovat, třeba ne, ale zatím to jako tak zkouším. No. A čím to je, že jsme na to takhle nadaný, nevíte? Neskoumal to někdo? Tak já myslím, že to je tím, že začala to nějak Dana Zátopková, která pak teda trénovala, že jo? Já myslel jako historicky, jestli to nemáme od husitů, jak házeli na ty křižáky nebo tak. Já si právě myslím, že oni si to nějaký ty národy, že jo, myslí, že to mají právě daný, ale musíte nemají. K tomu mít i nějakého fištrona, to si myslím, že mají ty Češi. Jako. Jo, myslím jo si, tak jo. To bude, tam to tak bude, to jako hokej. Že jo, nečekaná přihrávka, nebo nečekaná klička. My to pak děláme i v osobním životě, tam už je to horší, ale v tom sportu to bývá... Česká ulička bývala. No ale tak to máte pravdu, že tam asi bude ta kombinace toho výkonu s tím přemýšlením hrát svoji roli. A je to pravda už. A pak samozřejmě dátok. Právě to, že Honza Železný po ukončení no, kariéry začal trénovat. Vlastně mě to předal on, že jo, já to... No. Bych to asi měla taky zkusit... Předat dalším. No to byste měla... Když mě ty lidi oslovujou, tak já jsem ráda. Jako no. A kde to, dobře, a to k tomu, vy jste byla pod Duklou, ne, nebo pod čím? Zatím ještě právě jsem. Ještě... No, já myslím, že Dukla už neexistuje. Existuje to teda pořád. Ne, tak já vždycky čtu knížku, jaká byla Dukla, nebo takový vzpomínky na Duklu, tak mě vždycky překvapí, aha, že pořád existuje. Ale... Zaplať pánbu, jako, protože tam díky Dukle, že jo, můžou fungovat i menší sporty, které nejsou tak komerční. Že jo. A je to vojenský pořád? No, mám pocit, že už je to trošku míň vojenský. Než no, máte hodnost nějakou? Mám hodnost. No, co jste teda? Kapitánka. Vy jste kapitán, no to krásný. No oni vás povýší asi teďko. Ne, ne, právě ne. No teďka vlastně... A teď to... je blbá doba být voják. Teď je blbá doba. Ono, my jsme vždycky... Teď bych se nehrnul ani nahoru, ale... My jsme vždycky měli právě cvičení na podzim, a letos prostě vůbec nic, no tak... Není. Není, ne, asi tak jsou jiný no, priority, jo. Jiný priority. A dá se tam udělat nějaká flikna taková? Jako mezi závodnicema nějaký. Co to znamená? No nějaká nemravnost taková, zatížit vám ten závod nebo něco zkomplikovat. No, tak určitě jo, no. Jo, a s čím jako? Tak já nevím, tak třeba když sedíte takhle blízko, že jo, rozběhu, sedíte ještě blíž, než takhle jsou diváci no. Ke mně. Tak já nevím, když třeba někdo běží, že jo, tak můžete si takhle vzít bundu rychle, že jo. Jo, tak ne, takhle, to by mě nenapadlo. To periferně člověk vidí, že jo, nějaký pohyb. Jo, jo, jo. Anebo... Já zapomněl doma něco. A nebo hlasitě zakašlat třeba, nebo... Jo. Jak se dějí takhle u toho rozběhu, jo? Můžete něco, že jo, nebudete si provoštěp a
Že ty oštěpy jsou většinou fakt hodně blízko tomu rozběhu, ale málo kdo, jako nevím, že by to někdo... Někdy jsem si to myslela, ale třeba to bylo nechtěně. Není to jist. A řeknou si něco ty závodnice mezi sebou takhle, když se tam tak soustředějí? Jako nerada tě tady vidím, nebo tak. Co ty tady zase po tom posledním výsledku? No, řekli mi vždycky, jsi jako poslední dobou říkali mě, co ty tady ještě děláš. Jo. Nebo ale... jsem to z nich minimálně cítila, jako. No, tak já se jim nedivím, protože... Jo, ne, ne, to, no ne, tak to je ten pocit marnosti. To je to, je tady Špotáková, no, tak to je jako beznadějný, tak... To je, když se někde objeví takováhle královna, jako jste vy. Jako pro ně to nemá skvěl. To je jako tady byl God Zlatý Slavík a vy jste Zlatý Oštěp, no. Jo, ale teďka už to bylo takový, já nevím, už věděli, že mi to tak nejde a koukali tak jako na mě některý vzhlíželi, ale protože byli hodně mladý, jako. No. Takže opravdu by to mohly být moje dcery a no, tak vlastně bude. I na té Evropě, ta, co vyhrála, tak jí bylo 19 a ta, co byla druhá, tak jí bylo 18, takže součet jejich věku nedosahoval mýho, tak... Ale o to je to obdivuhodnější. Barbora Špotáková!